u nás na chalupě v Beskydech. Toto je místo, které mám moc ráda a kde trávím hodně času. Život tady ale není snadný. Potýkáme se mnohokrát s nedostatkem vody, se špatným počasím nebo s tím, že si třeba sami topíme v kamnech. Proto volím ráda pomocníky, kteří mi usnadní práci a život malinko zjednoduší. Posledním pomocníkem, který se mi dostal do rukou, je Jar okamžitá pěna, kterou jsem díky projektu Trend měla možnost vyzkoušet jako jeden z ambasadorů a musím se přiznat, že od té doby jiný Jar už nepoužívám. Když jsem mluvila o těch stížených podmínkách, tím jsem měla na mysli i vybavení téhle chalupy. Jak si můžete všimnout, v kuchyni mám malé umyvadlo, ve kterém se mi v létě špatně pomývá, a tak nadále používáme starý dřez po babičce, možná praprababičce, který tady na chalupě zůstal jako původní. No a v tom dřezu mi větší nádobí hrnce, talíře a vše ostatní. Tady na tomhletom dřezu bych vám ráda demonstrovala to, jak je snadné pracovat s Jarem okamžitou pěnou. V dřezu mám vodu, teplou vodu, kterou jsem si přinesla. Na houbičku stačí jedním zmáčknutím aplikovat pěnu, která je okamžitá. No a jak vidíte, hrnek omyju, opláchnu a vše je hotovo. Za mě k vám putuje obrovské doporučení, tento jar si opravdu oblíbíte a uvidíte, že budete spokojení. Velkou výhodou je také to, že jar neubývá tak rychle jako litrový jar, na který jste byli nebo na který jsem byla já předtím zvyklá. Toto, že existuje jar okamžitá pěna, je pro mě úplnou novinkou. No a pokud se ptáte, co náhradní náplně, tak je to snadné, neboť v obchodech už seženete náhradní náplň o stejné velikosti 375 ml, na kterou pouze přehodíte pumpu z původního prvního jaru. Takže neváhejte, nakupujte třeba na alza.cz a uvidíte, že budete spokojení.